já jsem Maki a vítámka se dalšího Roboxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme Bena. Ano. Je to vlastně jako Piggy. Ano, akorát... už jsme to točili. Ano, točili jsme jedničku. A už dvojku. Je dvojka, jo, fucky dvojku, dobře, tak už je trojka, čtyřka i pětka. My zkoušíme teda trojku, jinak teďka jsme si dali jednu hru, byla tam zrovna první mapa a teda ten zvuk byl fakt otravný, jak on mluví, jo. Jo. O, oh, pozor, tady teda nějaká dneska kočka. Já a tady tu jsme měli vlastně už minule v tom, v té radiostanici, že jo? Ano, ano, ano. Oh, tak jdeme. Mě... Tak, jinak, jdeme nevím, jestli tady bylo minule, ale můžete sbírat coiny. Bylo, myslím si, že jo. A já mám, jo, jinak já nevím. Mám červený klíč, jo. A to už tak vím, tady tamhle, tamhle, jo, jo, přesně. No, já teda jenom nic. Pozor, teď ten kocour zrovna teda, jo. Takže... Já to chci projít. Vsadím se, že zase opět budeme dávat poslední věc tý to... kočce. Navíc. Jo, je to možný, no. Ten zvuk, jak se to smálo, tak to bylo takový děsivý. Myslím, že vyhrál bot. A bohužel opět říkám jako minule, že to je vlastně hra jak pro jednoho hráče. Jako jo, no. Protože když nemáte jeden klíč, tak se nedostanete dál. Hele, takže vlastně jsem... to klíč po klíču. Já jsem teďko tady něco odemykal, ale teďko má koukám, že i radikál má žlutý, takže můžeme tady, hele, pojď. Jo, něco, tak samozřejmě někdy se tam najdou dvě věci, že jo, ale v jakém případě? Jo, jo, hele, už máme další, tak ještě tady byly dvě věci, zrovna tady byly, jo. Pozor, no. Pozor, kočka je přímo před tím, jo. Dobrý, to nejdu. A ten růžovej nechcete? Ten už jsem já udělal totiž. Ale já si ho nechám, protože je hezký. Dobře, já jsem otevřel teďko fialový dveře a můžem jít nahoru. Tady projdem. Můžem jít nahoru, tady je něco nahoře. Jo, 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 počkej, možná mě uvidíš. Jačko tady, hele, tady jsem. Jo, vidím, a kočka. Jinak, co je asi nově tady přidanýho, tak je to, že můžete vidět, kdo, co, jaký klíč má, nebo nějaký předmět. Což je jako celkem dobrý, protože teda když s někým hrajete, tak aspoň teda můžete třeba napsat, hej, ty běž tamhle a udělej tamhle to, jo, chápeme se. Nebo ho navigovat. A hlavně víte teda, jestli tam ten klíč vůbec nějaký je. Jo, to je pravda, no. Jinak, já jinak, no. Kde seš ty? Dole, tady prolejzám okay. Coiny. Hele, potřebujeme oranžovej klíč. Nemám. Potřebuji ho někde sebrat. Jo, nevím, kde může být, protože... Jako, přikýkej, jsme byli, nebo ne? Tady je modrej. Hele, potřebujeme oranžovej, tam nahoře nějaký dveře. Oranžovej nevedem. Nevedem. Dobře, no. Oranžovej nevedem, jdem tady za Čičou. Jo. Yeah. Ale my stejně nic neudělám. Takže pohoda. Máme oranžovej. Tenhle ten oranžovej, jasný. Jo, jo. Týpek už má oranžovej tady u mě a já půjdem sat nahoru. Já aspoň doufám, že on mě teda bude následovat, protože jestli... Jo, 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 jde tam. Jo, tak je tam kočka, bacha. Ne, tak pojď nahoru. Doprosti nahoru. Tebe, kdo tak teďka mě mám zabla. Já bože, ne, vidíš, když ho nevidíš vlastně. Už jde nahoru. Jo, jde nahoru, bacha, je tam kočka. Jo, Čiče je tam. Čiče tam je, černé Čiča. Čičinko, nech nás být Čičinko. Čičin, je škoda, že nemůžete skákat na ty bedny. To ta Čiča, šup. Kde je ten týpek s tím oranžovým? Tam dole, nějaký ftp, nevím. Moc složitý jméno. Moc složitý. No. Rozumím, no. Jo, ale on tam chce jít, ale ona furt neustále asi tam asi kvůli tý Číče tam nechce jít, chápu? Nedivím se, že tam nechce jít skrz tu Číču, že jo? Hele, už je to v pohodě. O, co si budeme, ona je taková děsivá. No, jasně, no. Jo. Smrt v přímém přenosu, zatím tam stojí, takže bej to tak utíkám úplně pryč. Úplně. A odvedí jakoby z té místnosti a pak ji zkusíme lákat na sebe. Hele, my tam dva teď jdeme, jo? Jo, jde s hlama, bacha. Jo, a tady možná ještě něco je. Mám černý! Ne, nemám! Skvělý, ten je tady dole. Zdrám! Ježiš. Ten to je tady tak dole. Tak teda. Tady jo. Dole. Konečně se k něčemu dostaneme oba dva. Tak. Jo. Ježiš, hele, ty ta kočka. Mám vrtačku. Ježiš, my jsme to odstřihli, koukám. Ty máš vrtačku? Já mám vrtačku. Okej. Okay. Počkej, ale ono už je všechno otevřený? No, já nevím, ještě něco teďko musíme... You find a purple lock. Já mám... Ne, to už nepatřuji, to mi to neukazuje. Tak já nevím. Jo, hele, exit je otevřený.
A k čemu je vrtačka? To už asi byla potřeba, já nevím. A vždyť tam byla v těch dveří. To je divný. Tak to vlez tam. Vrtačka byla potřeba, ne? Ke dveřím. Tak to jsem nevěděl. Aspoň jsem udělala ten poslední krok, když nic jiného. Dobře. Jinak byl tady nějaký příběh, to jsem nečetla. Ale vlastně jako dostali jsme se vlastně. Dál. Jinak mám celkem dost coinů. A Maky zívá. Můžeme se kouknout tercky do shopu, jasný, vy si za to kupujete. Dej čtyřku potom, ať to máme. Jož, jasný. I abilitky tady, speed, radar, to mi asi jedno. Tady jsou abilitky, a jo. No, počkej, no. Já mám 530, takže bych něco mohl dát. Jo, 720, co se vedem, jsou celkem drahý, celkem dost drahý, ale ani moc hezký. Tadleta je hezká. Já jsem si koupil ten speed. Ten si myslím, že bude fajn. Hele, tomu v barák, takže... Jo. Tomu v barák, no. Ježba, co je tady ten Hank? Co to je za něj? Nějaký psa zás? To bylo... Nevím, ty kočky, ty psi jsou strašně taky jako děsivý. Well, by the way, je to z dětské hry, jo, prosím. Já znám jenom tu hru na mobilu, že jste se o to starali jako od no, Pou, jako Pou, že jo? To myslím právě, no. Jo, aha. Jinak no, tak to Angela, znám. Angela furt je nějaká... Už je dole. Mimo, no. Ty krásu, tak tohle je mega velký barák, která oni už tady vidí, no. Že jo, to otevřeli, protože oni dali skip, já jsem se radši teda podívala na to, co tam mluvili. Já taky zelený, jsem se bílej, fialovej. A Maky zbá. Maky, no co je? Kočka. Mám zelený klíč a nevím, kam ho dát. Jo, to je taky, no. Sekirku tady potřebuji. Ne. Sakra, René Klein mrtvej. Kurňa. Tak to jsme v řetí, Maky. O, tady můžete být i v bazéně. V bazéně. A ta číča šla tudy, no. Šla tudy. Jo? Ale já mám teď růžovej. To je zlatý, tak vezmu zlatý. Nevíš, kde je růžovej? Nevím, kde je růžovej. Tady není. Jak jako nevíš? No, nevím. To bys měla vědět. Som sa nekúkal. Nekoukala. Blbá. Nekoukal, to napsala Radikál. Jo takhle, aha, jabec, co? Koupelná, jdem se vysprchovat. Dobře, tak ne. Aha, tak mám teďko fialovej, mám klíž, kdyby tady já... Tady nahoře. Jo, tak první patro, fialovej, tady. Tady je. Dobře. Fialovej. Tak čekám, já se tady na tebe, Vendo. Nějak rychle dostanu, jenom prostě ona jde zase za mnou, jo, takže já musím pomalu. V pohodě, opět zase nic neudělám, takže doufám, že na mě aspoň vyzbude ten poslední jako. Odemknout ty dveře, jako chápeme se. Jo, jakože udělat ten fit, ten exit. třešničku na dortu dám. Dám okay, třešničku na dortu. Ty máš modrej, hele. Pojď vezme modrej. Vemu modrej, kam patří modrej? Nevím, to bylo někde dole, protože nahoře to nebylo, i když počká půjdu nahoru možná. Ne, tam možná není na modrej, tam není modrej. To bylo něco se sekirkou, no. Tam je sekira. A sekiru nechceme. Sekiru ne. Sekiru ne. Tam je modrý. Já nevíš, kam futej to mám dát? Auto. To je garáž. Ale bílej klíč. Ale motorovka, nechceš, ne, to je pila. Motorovka, vážně, Vašku. Já si myslím, že to je motorovka, no. Tam je bílej klíč, kam patří bílej? Vůbec nevím. Nebude ale něco nevíš, venku? A nevíš, já počkej, tak já vezmu tu pilku. Tady pobíhá Vinda s bílkou. Okej, tak musíme najít bílej pilku. A nemáš sekiru? Nebyl bílej nemám. Tady vlevo? K zádu, myslím? Já už vidím pilku. Pilka je potřeba nahoře, ale na druhé straně. Mám sekirku. Tak jí vem a pojď nahoru. A je tady potřebujem... kladívko. Tak to tady nevím zatím kam. No, to možná jestli to nebude tady na tu druhou... Já nevím. Hele, tak pojď nahoru, prostě otevři to. Nazdár. No. Karta. Karta, aha. No to je všechno. Ježiš, tak mám a kartu, čemu no. Je karta? Nevím. A já už se v tom tady docela teda ztrácím. Musím říct, že to je daleko víc a vůbec nevím kam, co a jak. Maria. Je, tak se koukneme. Nepotřebuju to tyhle dveře? Ne, ty potřebuju jenom tohle. Nepotřebuje, ne, to taky nepotřebuje. Prostě najít teďka něco, kam dáme tu kartu. Možná tomu psovi. Co chce ten pes? To většinou taky žádný Ben meet campsite, nevím, potřebovala nějaký noviny. No, čemu noviny?
Já jsem teďko tady sebral nějaký, ne, tohle to nejsou oni, tam, no, vím, že ty noviny se dají takhle tady od jako někdy vždycky najít, pil, jo? Pil, no, hele, vonku s pilou odpilkovat něco, jo, jasný, vem tu, jo. No, Máš pilu, pojď k bazénu, dáme se vás k bazénu. Tohle tady. Já odpiluju, aha, dobře, no. OK, tak mám to, tak jdem nahoru. A nahoru. Můžeme jít rovnou teda tady tudy. Taková zkratka. Aha. OK, takže tudy. Jinak tam toho psa si myslím, že ani nemusíme dělat, jo, že to je takový jen bonus, bych řekl, ale nevím. Nevím. A co teďka tady? Karta a kladivo. Tak já jo, tak ta je, běž doleva. Doleva a úplně zadní dveře vlevo byly bílý. Jo, a tam teda je, tam, tam to je kladivo. Jo. Tam je kladivo. Tady není kladivo, tady jsou klíče. Ježišmarja, tak to někdo asi už vzal. Byl jsi ve správných dveřích? Jo, fůj, ne, nebylo, říkám vlevo. To byl ty druhý už a už jsem byl taky. Tak někdo má, někdo už to má. Doufám. To je hrozný chaos tady v tom. Počká, to vidíme. Ne, kladivo, kladivo nahoru. Počká, kdo má kladivo? Už jsem to teďko taky napsal, aniž se to nechce napsat, no, to je ten největší problém. Kladivo! Mně přijde, jako ne, kdyby ho někdo ukradl to kladivo, někdo venku? Jo, venku, holka! Johle! Kladivo! Jo, jo, pojď. Sam za náma půjde. Ne, pozor. Angela? No tak. Jak to máme udělat? On ten bod jde za náma furt. Maki, odlákej to. Co teď? Odlákej a jo, skvělý. Dobrý, ne, já jsem mrtvej. To nevadí, Ježiš, to nevadí. No jak je to bod, tak se furt tady, otočí. Tady. Tady. Kurňa. Kladivo, co teď? Jo, tohleto. Jinak tam to dole, ne, to ne, to není ono. To nejde sebrat. To není ono, no, běž pryč. Tohletu... věcičku jo, vím, že byla nechával. V jedné no, místnosti tady, v nějaký, dole místnosti. Jo, tam kde byla pilka, no, a už nevím, kde to bylo, no. Já myslím, že dole v místnosti u auta jsem to viděla. Jo, už to má. Nekoukáš. nekoukala jsem, to nevadí, tak nevadí. To aspoň ta holka teďko dodělá, když teda teďko jde nahoru, já si myslím, že tam nahoře už by měl být teda konečně ten klíč. K vlastně těm oranžovým dveřím. Jo, ale jak to tady jo, takhle. Ježíš no. Má tady ta ne! Máma konečně ty noviny pro toho čokla, že jo? Ne, ona je taky mrtvá. Ona je taky mrtvá. To si děláš legraci a zrovna tam koukala. Ježíš Maria. OK, tak nakonec se to teda udělalo. Měli jsme tam problém s tím, jak jsme umřeli, tak jsme umřeli s tím papírem na schodech, takže vlastně ten papír byl bakrej ve schodech, ale nebyl vidět na těch schodech, takže tam jenom jakoby svítil, nebo byly tam okolo toho partikly, ale vyřešili jsme to. Bohužel jsem neviděla ten konec, takže někdy třeba příště do budoucna si to budu muset znova zahrát a hlavně neumřít a koukat. Třeba do budoucna jsme si mohli dát pokračování, nevím kolikátá, 4, 3 jsme hráli teďka, takže asi 5 bych řekla. Ano. A asi sem i další nějaký přidají. Jinak asi dobrý, teda ta Číča je asi děsivější než ten pes. A teda ten pes je strašně divný. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, jsme zrovna u poslední mapy. Jo, počka, tohle to už jsem někde viděla v nějaký hře. No nic, my si vidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.